Bum, do palice. Odstřelování je fajn job, kámo. Není to jednoduchý, ale je to venku a hladem nepojdeš, protože dokud jsou na planetě aspoň 2 živí, někdo bude chtít někoho sejmout. Ne, tati, nejsem bláznivý zabiják, jsem vrah. Rozdíl je v tom, že jedno je mentální porucha a druhý je práce. Budu k tobě upřímný, moje rodiče to nijak nebere. Mám pocit, že mě viděl. Jo, to teda viděl. Emoce? Hele kámo, víš, kdo má hromadu emocí? Borec, co umlátí svou ženu golfovou trofejí. Profíci mají zásady. Buď zdvořilý, buď efektivní, měj plán na zabití kol. Tati, dej mi mámu.